Servus lidi, já jsem Max a v dnešním videu psávat vzkaz do roku 2025. Mám tady pár jako otázek nebo jako prostě věcí, aby prostě se splnily. Tohle video jsem viděl u Stejka, taková jako, mě to velká inspirace tohle video udělat, takže mu hodně děkuju za inspiraci a jdu to číst. Takže, zlepší si miniaturu, jo. A edity jako ve videích, protože za mě to jako není moc dobrý a udělal bych to lepší. Takže, když jsi v těch urbexech někdy, tak jsem rukavice, aby se třeba neušpinila. Jestli nebudeš mít 300 odběratelů a víc, tak tě ty vole, ty půjdeš prdele. Takže dělej zábavnější videa, jo. Určitě bych udělal nějaký zábavnější, ale takže musíš mít 100 000 zhlédnutí a do toho ti chybí ještě polovina, 56 550 zhlédnutí. Zdelšuj ty videa na aspoň na 7 až 10 minut, protože 4 minuty jsou krátkých, nebo 5. Doufám, že háš, nebo jestli ne, ty vole, tak ty si mě nepřejo. A doufám, že jsi nezapomněl tohle video, že vůbec existuje. Jestli jsem na to zapomněl a už další rok, nebo další jako, no, tak mi to napište na Instagram, tady vám někam vyskočí a můžete dát odběr, tady budete mít anketu, nebo prostě víte co. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, tak zanechte odběr a like a zvoneček a u dalšího videa čau.